Vítejte u dalšího festování. Dneska to bude opět laser show, ale tentokrát s takovýmhle menším zařízením, který je malý vzhledem, ale velký svojí funkcí. Ale teď zpátky na začátek. Můžete s ním pracovat jak vevnitř, tak i venku, protože má IP54, co znamená i v dešti. Měří s přesností 0,2 mm na metr. Můžete s ním pracovat až do vzdálenosti 50 metrů a v rozsahu plus minus 3 stupně v samolevelačním režimu. No vida, a teď už se na něj můžeme mrknout, což znamená, zde to můžete zavěsit na pásek. No a teď už samotný laser, kvádle krabička, která vypadá jako větší metr. Zapneme a už můžeme měřit. V momentě, kdy to nemáme vyrovnané, tak laser bliká a jak to dostaneme do roviny, tak se ustálí. Přece ale nebudeme ten laser držet celou dobu v ruce, což znamená, zde je takováhle klipsa, pomocí které můžete laser připevnit kdekoliv, anebo stačí jednoduše využít stativ. Můžeme připevnit na konstrukci nebo na stůl. V momentě, kdy laser bliká, není vyvážený, když přestane blikat, tak se samo zniveluje. Kdybyste chtěli ten paprsek využít třeba na nějaké malování šikmých obrazů, aby vám ten laser fungoval právě na šikmo, bez problému, stačí jenom vypnout, zmáčknete tady to tlačítko, chvíli podržíte, tím se zapne opět laser a pak v tu chvíli můžete klidně ty roviny naklonit. I když je tento laser malý, funguje i v pulzním režimu, což znamená, když budeme měřit někde venku a nebude vidět ten paprsek, je potřeba si přikoupit jako příslušenství přijímač, který se dá nasadit potom klidně i na laď. Na laseru se dotkneme tlačítka, laser dvakrát zabliká, v tu chvíli je tam pulzní režim, zapneme a můžeme začít venku měřit. Když potom pohybujete nahoru a dolů, vidíte, jak to funguje a v momentě, kdy svítí přesně ta zelená a taky to slyšíte i zvukově, tak jste na rysce. Když to budete používat právě třeba při kanalizaci, tak si to dáte na láč. Dobrý je, když je ještě cejchovaná, ale i takhle to zvládnete pomocí vodováhy anebo nějaký latě. Přátelé, laser show je skoro u konce, ale musím říct, že takovýhle laser ocení úplně skoro každý řemeslník a nejenom ten, ale taky třeba i každý u vás doma, protože já myslím, že vodováha moc zvonilo. S tímhle zvládnete udělat cokoliv, ať už budete pokládat, obkládat, zasazovat okna, dveře, zkrátka všude, kde potřebujete rovinu a svislost, využijete laser. Tak hele, mlha, pojď, trošku tomu nakus. Jo. A u dalšího festování, ahoj.